Kulturní dům v Bolaticích doslova praskal ve švech při další podzimní akci. Pozvali jsme si dnes pana faráře Zbigněva Čendlíka, který působí v Lanškrouně, aby nám povykládal o svém životě, o svých zážitcích a také představil knihu. Tato listopadová beseda nesla netradiční originální název Postel, hospoda, kostel. Již v úvodu předvedl svůj osobitý smysl pro humor, taktní a decentní pohotovost. Jedna ženská za mnou přišla a říká, pane faráři, prosím vás, s tím mojím chlapem to už nejde vydržet. Víte, on vůbec se mnou nemluví, vůbec nekomunikuje, nikam sám se mnou nejde. Když už někam jde, tak za těmi svojimi kamarády do hospody. A abych vysvětlil, proč zrovna postel, hospoda, kostel, takže postel, víte, tam většinou ten náš život začíná, na smrtelné posteli končíme, to znamená, jsou to takové ty životní mantinely. Hospoda, musím říct, že to je důležité místo v mém životě, protože to je takové neutrální prostředí, když jsme si rovni. No a kostel, to už je pro mě signifikantní, to je něco, co mě charakterizuje. V kostele jsem byl pokřtěn a jsme pokřtěni, tam lidé uzavírají sňatky, tam se s něma naposledy loučíme, tam žádáme o odpuštění, tam se smířujeme. Takže to je krátce takové vysvětlení, proč postel, hospoda, kostel. Host, přestože je sám duchovním, dělal si legraci sám ze sebe a nebránil se ani anekdotám. Vyprávěl své poznatky ze života, zážitky a popisoval setkání s lidmi mnoha profesí a životních postojů. Jeho slova vyvolávala v sále salvy smíchu. Je to tahoun a myslím si, že pro nás je kostel opředený takovým jako kdyby tajemstvím. A jemu se podařilo to tak jakože zpřístupnit těm obyčejným lidem a já si myslím, že proto je tady plno. Má obrovský dar improvizace, ale bude to určitě moudrý člověk a umí se přiblížit lidem. Jestli mi eventuálně někdo nemohl půjčit, já potřebuji 1,5 plus, anebo někdy i 2. A já mám domů docela i už zajímavou sbírku brýlí, které jsem dostal, víte? Pochválil také hostitelské prostory kulturního domu, hospodu, do které zavítal hned po příjezdu a také zde zažil další milou příhodu, o kterou se s hosty v sále podělil. Vyjádřil také svůj postoj, že v kostele se mají lidé cítit příjemně jako doma. Besedující je velmi oblíbená osobnost a všichni přítomní si společné chvíle s propojením postel, hospoda, kostel výborně užili. Já jsem hrozně rád, že ty lidi přijdou. Je to takové talk show nebo one man show, kde si povídám s lidmi anebo vypravuji svoje historky ze života. A zároveň propaguji svoji knížku, která vyšla pod stejným názvem. Ráda bych poděkovala všem, kteří se na organizaci dnešního večera podíleli. Z Bolatic, Radana Doležilová. Já mávám na vás.